Zdravím vás u dalšího videa, já jsem, vole, šerif hazardu a se mnou tu je Tokáč do prdele a jdem točit, vole, slot, chlapský slot Lumberjack 2. Dobrý lidi, můžeme na to jít. A samozřejmě, co tady hledáme, je to jediná věc a to je bonus, nebo prostě max win, prostě Lumber s Wildama dvouma a je to hotový. Můžeme pokračovat, jsme u dětka. Rozhodně doporučujeme dětkovou partu, teda dětkovou. Kam to je, taky v píči? Gapa, nebo dejme tomu dětkovou hernu. Dá se říct, je to jedno z nejlepších kasín, jenom nevím, přestože prostě si tady můžeš zahrát spoustu her. Je tady Pragmatic, ty máš tady spoustu jiných provajdů, které nejsou na kasínech. A máme tady ještě k tomu, nebo my, spíš ten dědek, který má akce, který se fakt vyplatí, jsou každý den. Můžeš to vlastně, dá se říct, vydělat jako prakticky, dá se to říct. Jako samozřejmě nikoho nechceme navádět na jako hazard. Čistě od 18. Je to fakt čistě od 18 a hlavně s hlavou musíte hrát. Nemůžete tady... Tu my nemáme, proto prostě to hrajeme. Všechno je v hlavě prostě. To bejt, jo. Všechno je v hlavě, děkujeme tady za kulturní vložku. Podle mě jdem hantit bonus, nebo ne bonus, prostě nějaký velký výhry za 20 korun. Jakákoliv spolupráce pro nás by se hodila. I kdyby to byla jen malá, protože mě baví točit a budu točit, takže bych byl velice rád a bylo by to prospěšný. Napište mi nápady do komentářů a zanechte like a odběr a můžeme jít na to. Jsem zdravý na tady krásu z Tech4Betu, jedno z nejvíc slavných her od Tech4Betu, Lumberjack 2, hrají pomalu každý, myslím si, že ho zná každý pravý gambler. Prohrál miliardy na té hře. Tak to bylo extrém. Ale samozřejmě i vyhrál miliardy, protože tady když padne bonus, tak je to hotový. Jsem zase hypnotizovaný teď. Ale prosím tě, kámo, co to je za sračku, kámo, že nemůžu za něho přijít, kámo. To je nepříjemný. Třeba bychom byli slyšet. Máme tady bonus bejt a to musí padnout jenom na těch třech. No, na třech, no, musí. No, to je zajímavý. Zatím nás to žere, zatím 25 spinů. Je to vidět, že prostě jo, trochu to žere, no. První výhra. A další výhra, krásný. Pojďme Wild. Ty desítky, ty vole, ty byly krásný. Byly hodně hezký, no, kdyby přišel Wild ještě dopředu, to bylo krát 4 s tím, ale dobrý, tohle se dá. No, to se teda nedá, vole. Chci víc. Ale říkal jsem, že něco ještě přijde. Jo, i rád by docela viděl, protože jsem ho snad... Ty vole! A máme tady výhru 400 korun! Kámo, ty by se propil ty 4, ty vole, no tak to by mi jeblo, ty vole. Ale je to tak docela, dá se říct, jako dobrá výhra. To je no, na tady ten slot, ty bohužel jako škoda toho dalšího Lumberjacka nebo Wildu, to by byl absolutní big win. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, tak to muselo vrátit něco, aspoň trošku, takže... Ty vole! Máme tady další! Ty vole! Big win! Ty vole! Chlape, co to je? Kolik, to je 1200? To je podle mě víc. Tak jsem nečekal, teda Lumber. Tak to je ale hodně hezká. To je 1300 korun. To mi poser. Tak máme 5500 korun. No tak kámo, dvakrát Lumber v jednom videu. No absolutní paráda. Tak teď jsem ještě neviděl. Tvoje jsem v šoku, protože jsem tohle fakt neviděl. Že tady to fakt stojí za to. Kusíme teda za 30, no třeba padne bonus. Protože tady to byla pará, fakt kvíkám. Hezká výhra. 3 jako Lumberové. Odměna, absolutně jako geniální. Pojď ještě jednou, pojď toho Lumbera. To je hustý, tyhle, že to padlo. To je škoda. Kam jako to? Já jsem to fakt nikdy naživo neviděl. Kam já jsem úplně byl fokusnu, tak úplně na něco jiného a pak najednou tři Lumbře, vole, víš co? Já jsem to viděl, jo, vždycky to tak prdeli, je to prostě tak z ničeho nic. To je hustý, no. Absolutně jako hezký, no. Ty vole, kámo, ty Lumbře mi dneska dávají na čuáka, ty vole. Mě úplně zrušujou. Jsem dlouho neviděl, jako. Jako krásná nikde, výhra, dá se říct, že jako fakt dvakrát Lumber. Asi 20 toček, to 60x, je šílenost, no, 65x, to je fakt další. Tak to asi, no dobrý, a to je tam šance na bonus, GG, on kdyby padl sem, hnedka na první, na druhý, tak je to tam, tyjo, jako bylo to hezká výhra. Jako bez bonusu nesmíme odejít. No pojďme, a tyvo. Škoda. Jako bez bonusu to nemůžeme odejít, kámo. No já se obávám, že tady jako bonusy, tak jako fakt, dá se říct, skoro nemožný chytnout. My tomu věříme. Děláme to pro content a jako já tomu taky jako já to dělám pro svý vlastní potěšení. Bereme to. Pojďme. Okej, okay, výhra z Wildem. Zabral drop. Škoda. Pojď něco crazy. Jo, zase ty Wildy. To by bylo hezký. Ty vole, ale to je dobrý. Krát 4. 320 korun, to je krása. Škoda toho medvěda. Myslím si, že je to i reálný. Jako tím jako bonusem nehrál ještě Wilder na tady tomu. No to... Na Hunterovi jsem to hrál, jedno tajemství bych řekl. Ty krásoška!
Proč tam byl to je velká škoda, no, ty Wilde, to je velká škodice. Okay. Ale máme tady krát to 8. Dobrý, kámo, what the přesně fuck. Jak jsem říkal, tak se to doručilo. A máme 1000 korun. To je nice. A další? Ty a pojď ještě. To není dobrý. Tu kočku, no, nevadí. Další výhra, krásná. Ne. Ne. Ale 280, okay. Myslím, že ještě, nic neříkej. To je možná dobrý. Ty vole, to je maximum skoro. To udělalo radost strašnou. Strašnou radost mi to udělalo. Ne, nějaký max win, lopej. Jo. Ještě, jako... Bonus. Je tady, jako, myslím si, že ještě bychom mohli něco tady chytnout. Jako pětkrát, jo. Já jsem dneska rád, ty vole. Snad to neprojebem, jo. Kam, tak to by bylo masivní, kam. To bych si nabídnul. Máme desítky. A pojďme toho... Medvěd. Medvěda. Bohužel. Okej, bonus, ty zrovna teď. Pojď. Pojď, ty chalupy. Pojď, je tam. Tyjo. Chtěl jsem ho vidět, kámo. Nikdy prostě, no. GG. Kámo. Milion, no. Okej, ty devítky možná to je link. Jsou? No, to je dobrý, kámo. Ale dobrý. To šedí, jo. To on se nezdá, kámo. To bude docela ty krása a další výhra, no. 400. To je dobrý, kámo. Docela dobrý jsem. Masakr. Pojď. Kámo, printing money. Kam jdeš, kamaráde? Hezky, printing money, kámo. No, já si myslím, že tady je to jako otevřený jako bake. Kámo, jako neodcházíme z bonusu. Že máme jako strašně dobrý den dneska, jako. Myslím si, že jsme vychytali perfektní jako načasování, jako si myslím. Dneska, jako dneska fakt, nám přejou karty, jako dneska nás asi Bůh vyslyšel a je to paráda, lidi. Jaký je největší, jako kolik extrém už nejvíc dostat? Mám pocit, že asi z bonusu nějakých, podle mě, asi jako, 500x si myslím, no. Fakt? Jako nejvíc, co dá? No, myslím si, a možná, je tady šance. Pojď, je to je možný, hodně reálně. Je tady, prosím. Yes! Je tam! Kamo, dobrý. Máme bonus! Dobrý, já tě asi fláknu za tady to, za ten výkřik, ale hezky. Kamaráde, ale tady to je úplně, chápeš, to by udělal každý, chápeš, tady to je nejlepší bonus ty na planetě. Já vím, ty vole, máme hrklo tady. Kamaráde, počkejte. Tohle, za 20 korun, kam, to je dobrý. To je nejlepší, kamo. Chápeš, že Davik? To je nejlepší, ty to nebude vystřihat. No co tam bude teda? To je nejlepší to, kámo. Cenzura. Chápeš? Cenzura. Že bonus na Lamborghini, to koukne každý, chápeš? To co? A máme tady... Už to, on samo to rozjelo, kámo. Samo to rozjelo, pojď, to a máme tady něco. To je dobrý, kámo. Máme tady něco, pojďme ještě. Pojď, okay, devítka. Ne, bohužel. Tak to je tragický. Nevadí. Tady to si zaslouží like a odběr. Máme tady lišku a devítky. Okay, liška není tak dobrá. To už je dobrý. O další? Kámo. To už není vůbec špatný. Pojď, Valde. Pojď, další lišky. Devítky. 4 kámo, lišky. To je max win. To je super. To je full screen. Máme skoro full screen a máme kámo. Tady big win. No i mě odebou asi tady. Kámo, máme tady vidíš to? Totální výhru. Asi dejme tomu možná i 5000, možná nevím. Co děláte bláznina, to si děláš srandu. 3200, 160. Tady to dále. Kdyby se tady to kámo dali. To je moje max win, chlape. To je max win. Kdyby jsme tohle dali za 40 kámo, no tak to by mě úplně hlava no, nezvládla. Tak tady to je jako ječka. Super bonus kámo. Pojďme tak tady to mi udělalo radost. Ječka. Pojďme ještě co další tam? Ječka yes. Kámo. A pojď full screen, full screen. Škoda, ale tak není to. Jako to je brutální bonus už teď kámo. Jako mega mě to baví. Pojď plasák kámo. Naš oblíbený plasák. Kámo, 200x. Kámo, what the fuck. Lumberjack nesklamal. Pojďme ještě něco. A máme tady medvědy. Pojď. To bude... Prosím, broken. Ještě něco. No a tady... Kámo, medvědy jenom tady to. Máme další za medvědy tady to. No, to je dobrý, ne? To je něco jak Lumber, že jo? To je něco kámo! Jako 1000. To má pocit, že 2680. Kámo, no tak to mě... Ty pičo, ty krávo. Pojď ještě něco. Máme masakra další lišky. Kámo. Hej, co to je za bonus? Pojď, propoj se dál. Samozřejmě není to... Ty vole, desítky. Tohle má masakr. To je maxven. Ty vole, co se to děje, ty vole. Je. Ještě Valdy. To mi neříkej, má... kam to by mě fakt jako... Tohle má, to bych co nepochopil. To je? No tohle je masakr. Máme 5600. 360. 5700. A pojď ještě. A... OK. To je úplně masakr. Ty vole, co se to děje, do prdele. 11 000 korunek, no. Krása. A myslím si, že máme úplně jasný zakončení videa. To jsme, ty myslím vole. Si, že tohle video jako... Dalej, mohlo, to. Asi se nemohlo víc povíst. Tady ta session byla neskutečná, neskutečná. No já se obávám, že tady jako bonusy tak jako fakt, dá se říct, skoro nemožný chytnout. My budeme rádi za každý like a odběr. O každou spolupráci budeme rádi a určitě zanechte like a odběr, to už jsem říkal, zvoneček. Určitě bych dal ještě na závěr, kdyby náhodou pár toček, dá se říct, a dal bych 4 točky za 50. Ne, do 11 000, ať to zaokrouhlíme. Do 11 000, no. To je takový vděk prostě. To zní jako takový...
150 lidský, korun, jakoby. 150 korun jako donate, aby se neřeklo. Pro kasino, který nám teďka fakt hezky... Dětko kasino, milujem. Tady jakoby... A bonus, ne? Night v Česku. To by mi úplně hlava nezvládla. OK. Já jsem spokojený. Za 20 krásně. Za 20. A máme tady krásný. Devítky. A ještě bonus. Máme tady nějaký bonusy, tak ještě... 80 korun. Ještě tam něco hoď. Dej tam za Páďo a tak pak Páďo. Ještě jenom za 30 a myslím si, že krásný konec. Hezky, hezky, hezky video. Max win. Mega dobrý base game byl, jako fakt kurva dobrý base game. A ještě ten bonus, kámo. Já si myslím, že to video se zaslouží neskutečnou podporu. To zní egoisticky, ale jakoby já jsem taky neskutečně šťastný a budu dělat pro vás dál content. Určitě dejte vědět a mějte se. Čus. Čau čau.